Co vlastně víte o válce? Tvrděj vám, že v ní jde o vlast, o demokracii, že někoho sere naše svoboda. Ale chcete vážně slyšet, o co v ní jde? Co vidíte? Kluka z Arkansasu, který slouží, aby bránil svou vlast? Já helmu, střelecký rukavice, neprůstřelnou vestu a M16. Vidím 17,5 táců. Tolik stojí výstroj jednoho amerického vojáka. V Iráku a Afghánistánu jich bojovalo přes 2 miliony. Jenom 4,5 miliardy ročně stály naše daňoví poplatníky účty za klimošku v těchto dvou válkách. A o to ve válce hlavně jde. Válka je biznis. A kdo říká, že není, tak je buď blbej, nebo v něm jede taky.